Takže hoci kedy na to může strihnout, jako právě teraz. No tak poďme na to, veľká cena Španielska bola práve odštartovaná, veľmi dobrý štart v podaní. Adama Kristiana Tomás Posta mal trochu problém na štarte a dostáva sa z neho dokonca aj Michal Kužela, aj Marko Gurči. Michal Kužela bude útočiť do prvej zákruty na Adama Kristiana, menší kontakt medzi týmito dvoma jazdcami, ale nakoniec to jazdec McLarenu zvládol a vedie do tretej zákruty, druhý je tam Michal Kužela za ním, tretí Tomás Posta, štvrtý je tam Marko Gurčík, ten ešte bojuje, má momentálne vnútornú stranu. A vracia sa na štvrtú priečku pre Luďka Lexmála, vzadu tam vidíme nejaké súboje medzi Kondlerom a Kubišom. No to je roztočený! Priečko tam je roztočený Davidovský. Tak tady se to úplně nepovedlo Davidovi Teleckýmu, tady souboje pokračují, Láďa Křiklán, Roman Jaršel. Já jsem teda přepl dozadu nechtěně, ale viděli jsme to krásně, souboje. Ano, proto se tam děje, se souboje mezi... Marošem vyměnili, takže Kuba jede na desáté příčce, Jan Čtvrtík se trošičku dostal na další pozici, ale mezi tím tady souboje, Tomáš Spousta padá za Luďka Lexmaula. Zkoušet na Tomáše Spoustu do té jedničky, joj! Uoj, neskore brzdy od Jana Čtvrtíka a podle mě až nechce. Šalme tady souboje v rádu. To už jsem někde viděl. No? To až teraz došlo, no jo. A pozor, no, Roman, Láďa Křiklán se tam dostává před Romana Jaršela, tomu se to úplně teď nepovedlo. Přišel nakonec teda o dvě pozice. Tady kločí kolo závodu, vzadu zvedíme sumu mezi Řádkom a Kubišem opět. Teraz ale by se mal dostat Řádek před Maroša Kubiša, i když Kubiš bude mať. Ať se prečali potom outside, velmi neskore brzdy. Zvolil Escape Road, ale to nebude úplně ideálné. A těl, co súboj Jaršel Stachník. Jaršel spadl až na tu 17. priečku, takže očividně, oj, softy, to už nezvládajú, mal tam veľké problémy na trakcii. Os 9-ka, a poslušne drží k DRS-ku, ale pozor, tak raz by som šiel dopredu, pretože Kresťan sa dostane cez Kurčíka, roztrhol teraz Mercedesy z prvých dvoch priečok, takisto ako aj Lexmal sa dostáva cez Tomáša Spoustu, tam bol menší kontakt medzi jazdcom Vicarobo a jazdcom Ferrari, a teraz doteraz vidíme, ako sú tvrdo na sebe, ale využíva to Jan Čtvrtík, ktorý teraz obehne obidvoch. A možná ešte Mondro obal. Nakoniec prehľa nie, sledujeme ale útok o prvú priečku. Pozor, je tam aj Kužela. Marko Gurči, Kužela bere inside a zatiaľ aj prvú priečku, ale teraz má inside Adam Kresťan a čo teraz trhá vedľa seba. Súboj o víťazstvo zatiaľ v plnom prúde. Aj tam je Tomáš Spousta. Len prvý stint, ten sa ale drží stále za Luďkom Lexmálom. Ľudia mu nedal priestor za útok. Ten si ho pekne drží, každopádne Marko Gurčík teraz je tesne za Kresťom, 20 sekundy a pozor, o treťú priečku si tam žiada aj to je tam jeden telecký, a to safety car. A toto je úplne ideálna príležitosť pre jazdcov na mediumkách, ktorí môžu ísť do boxov zadarmo, ísť až do konca a jazdci na hardoch proste nie. Roman Jaršel, další závod, tretí po sobě, stratil to v té jedničce. Takže opět body nebudou pro Williams, double stack možná pro Mercedes, tak pojďme na něj. Uvidíme, co mechanici s tím provedou. On byl na nových hardoch. No. A dokrsa jde do boxu, na metka asi. Vela šťastia, 22 kol na tom. Tak pojďme. Double stack Mercedesu nebude úplně ideální, byli hrozně za sebou, až je může zbrdit Ferrari, pozor! Ale ta zbrzdil, ale ta zbrzdil Ferrari, ale on je celý brzdě, já na zbrdlíka. Všichni jsou tady. Jan Čtvrtík robil extrémně na tomto pitstope. Na to bude Luďa Lexmál, či bude útočit do prvé zakruty, alebo ne. Jazdec Vicarbu tu bude mít připravené, ale nakonec nie, nebude útočit, nemá na to. Úplně ideální top speed. No a teraz bude hlavnou úlohou pre Adama Kresťana ísť dopredu. A nájsť tú sekundu za to kolo. Je to samozrejme veľmi ťažká úloha, ale mal by to zvládnuť. Alebo mohol by to zvládnuť. Už má teraz pol sekundy. Každopádne Tomáš Spousta bude útočiť na tretie miesto Jana Kondlera a je tomu tak. Tak tiež bude mať ale teraz pred sebou Luďka Lexmála. No a som zvedavý, či sa mu to podarí nejako spraviť. Začal čo Kubiš spojuje s Kuželom. Menší kontakt. Trošičku vytlačil. Ja sa Mercedesu stachním 3 sekundy penalizácia. Ne, pozor! Tu je to nakreslenie! A pozor, David Telecký tam je! Tam je to hrozně teď špatný. Je to tak, je to velmi špatný. Každopádně bez nějaké té újmy na zdraví. A Matěj Vogán to posílá na Adama Řádka. Může se vrátit do závodu. Zatím 6. příčka pro něj.
Marko ano. Kurčík se dostává, nedostal, možná se dostane. Už nám safety car zmizel, výborně, děkujeme. Ale je tam žlutá vlajka stále vzadu. Spolu teda s cross celým polom. Tak nedojdeš nějakým pretrhnutím toho pola. Tak a co to Adam, Jan Švrdlík posílal na Adama Řádka na 8. priečku. Trošku tam vytlačil na ten inside, ale opět inside bude mít teraz Adam Řádek. Ale výjazd. Velmi podobný, obidva asi, ale nakonec to stiahol. Michal Kužela to nám posílal! A využívá to Kužela z vonkajšej strany, ale tam se neotočí z outsideu. A může to využít podle mě Šimon Rouba, ale je tomu tak. To nebylo úplně chytrý. Vypustil. A bude útočit Richard Kuník na Krištofa Zelenku a možná i David Telecký to tam pošle, posílá! Neskoro brzy kontakt, ale nakonec to ustražil David Telecký. A Krištof Zelenka pušťa. A pustil i Petra Šilha na trošku. Možná tam nebyla to rozhodně Krištofova chyba. A Michal Kužela, pozor vepředu, výměna pozic, Adam Christian. Pozor souboje, Jan Švrdlík předjíždí, nepředjíždí, on to tam poslal špatně. Takže jako Křižan si to uhájil, ale tam i Michal Kužela, no, kontakt! Kužela z vonkaží strany, kontakt a chyba menšia. A to může využít aj Adam Řádek a jde na něj na tu priečku, ale roztočil se úplně. Michal Kužela to ztrátil definitivně, ale pokračuje v závodě, ale bude mať. Možná Rearwing si myslím, že nebude poškozený, nebyl to takový úplně. Ale v tom případě by se museli ťahať a nevím, či ta výhoda pneumatika bude taká velká. My jsme to zkoušeli v Akademiky v Mexiku, obidva jazdci Ferrari. Opatrně, tady David Telecký. Tak Šilhan Telecký, Šilhan. V tomto závodě nedává moc prostoru jazdcům na tom outside. je to tak, protože ten tam bojuje opravdu každý milimetr. Jan Švrdlík to tam... ...jsou vpredu, tak by odpadli ty metkary úplně. Začal čo sledujeme, Kříklan Zelenka, 15. priečka, posledná budovaná. Koleso na koleso, velmi tvrdé souboje. Ale... Možná moc. To jazdci zatím udrželi. A jak říkám, se tam najednou objevil z čisté jasná, když to Zelenka padá dál, ale tam... Teraz bude muset stáhnout někde 4 desetiny. Adam Kresel na to máš spoustu, aby mohl naspět bojovat. A to má spousta, právě teraz může trošičku možno pošetřit aj tu jednak baterku, druhá k pneumatiky. Možná tady to posílá! A Švrdlík to zkouša na vnitřní stranu na... Jakoba Križana trošičku vytlačil, možno toto se ještě bude posuzovat po závodě, každopádně to může využít aj Šimon Roubal a dostat se na 8 priečku právě před Jakuba... Tady nemá Jan Švrdlík, kam? Trojsuboj. Do té to jedničky, Adam Hradek. Kontakt. To je tam Jan Kondler, pane bože, už to tady zase máme v té jedničce. Tady se vrátil na pět jezdců. Suboj ještě s Janom Švrdlíkem. A je tam Maroš Kubiš. Adam Hradek. To tady se nám to teda sjelo. Tak teraz je, to asi naozaj menia dosť výrazne. No, Šimon Rouba se tam vešel opravdu na milimetr před Jana Kondlera. Je to tak velmi čestně. A pozor, Marko Kučík se dostává teda opět před Luďka Lexmoula, možná tam to zkusí konečně Adam Řádek. Je to tak, Michal Kužela 3 sekundy, zatratilé limity, jako Křižan padá na kočičku. Řádek sapka mezi Křižana a pozor, široký. Teraz Jan Švrdlík a zablokoval celé to pole za ním, celý ten hlušek jazdců a využívat to Šimon Roubal, který se dostává na motornou stranu a chce to ještě zautočit, ale teraz byl vyblokovaný Adamom Řádkom a z vonkajšej strany to zkouší ještě Jakub Križan a v súboji a menší kontakt mezi ním a Roubalom, teraz tam trávě dla seba, toto může skočit velmi nepekně. Je ta, sleduje to celá Jan Kondler, Križan vytlačil trošičku Kondlera mimo trať. A jsou tam jasně extrémně zablokovaný, toto je velmi nepříjemná situace, toto nemůže dopadnout dobré. Ale dopadlo. Jako Křižan teda na tom úplně neviděl, ale propadává se až za Jana Kondlera. Oh, ztratil to! Ztratil to. Oh je, to, tak ty, doufám, že se koukal do zpětního zrcátka, bude Michal Kužela, kdyby do ní nabudal, tak to by byl velký crash, každopádně. Dopadlo to jakž takž dobře pro Jakuba Křižana. To bude velmi důležitý souboj o třetí priečku. To bude mít vnitřní stopu, mají. Kurčík, teraz ju má Lexmal a teraz opäť Kurčík, menší kontakt, uvidíme, či sa to podarí Lexmalovi a nakoniec zatiaľ áno. Marko Kurčík skúsi na vonkajšiu stranu sa preťahnuť cez Luďka Lexmala, berie inside, skúsi to aj na kontakt a využíva to celé. Má Jay Mulga, ktorý na treťú priečku a ešte to tam Luďa skúsi na Marka Kurčíka, každopádne presuňme sa dopredu, pretože víťazí Tomáš Pousta opäť a raz. A teraz už Adam, aj definitívne, druhý končí Adam Kresťan, tretí je Matej Vulgán, tak to vyšlo na perfektnú.
A čtvrtý Luďalek jsme nakonec Marko Gurčík. From Hero to Zero mohl získat pódium, získal až pětou priečku. Maroš Adam Kubiš. Řádek šestý. Až jo, ten se propadává až skoro mimo body, Maroš Kubiš. Tam jsou těch, tam je těch 6 sekund. No ale každopádně, jako pozor tady, jak jsme říkali, že McLareny nemají formu, tak sice Matěj Vougan k tomu přišel jak slepej houslím, ale je třetí i na těch metkách, ale McLaren double podium, uvidíme, jestli to taky zůstane po FIA, samozřejmě pokud tam budou nějaké reporty, ale McLaren je možná zpátky. No, doufáme, že ano. Doufáme, že ano, ty by nám to naozaj velmi přemýšleli, já si zatím zavolám. Jasně. Jazdcou. Já to tady pak ještě zkompletuju, takže 83 diváků tady ten, doufám, že jsme vám tady nabídli a že vám jezdci nabídli hlavně.